Hezký dobrý den vám všem, kteří sledujete televizi Barrandov a také právě teď začínající, vámi dobře známý, tedy alespoň doufám, pořad soutěžní, zábavný Česká tajenka. Nedávno jsem se rozplýval nad tím, že jsem tady měl Petra a Petru. A dnes to je úplně nadpozemská radost pro mě, protože po mé levici Petra a po mé pravici taky Petra. Petry, já vás vítám v našem pořadu. A protože Petru už známe, Petra už dvakrát zvítězila, vy jste po třetí v České tajence, tak bych rád představil ne tuhle Petru, ale tuhle Petru. Petro, povídejte. Takže já pocházím z Prahy a přijela jsem k vám z Chotěšova, což je vesnice na Litoměřicku v Ústeckém kraji. Proč jste se odstěhovala z Prahy? Šla jste za láskou? Ano, přesně tak. A vše se daří, vše funguje? No, vyvedlo se, podařilo se. Tak asi nějaké děti teď zmíníte? Mám 12-letou dceru Lucku. A záliby, jestli můžu říct. Musíte je říct, já bych se na to zeptal stejně. Samozřejmě rodina, přátelé, výlety, Česká tajenka. Děkujeme pěkně. A fotbal pasivně. Počkejte, fotbal pasivně. Fandění. Fandíte, jo? Fandím. No, teď si myslím, že komu fandíte? Slávii. Takže v letošním roce máte velkou radost. Mám, taky jsme to náležitě oslavili. Ano, tak to, no tak po té dlouhé době se to musí oslavit, že jo? Kolik to bylo, 8 let? No, 8 nebo 9, no. To byla to poměrně 9. dlouhá doba, ale jako musíme to přát i soupeřům, že jo? Gratuluji, sešívaní jsou mistři. A tak to má být, tak to funguje. Ať se vám daří stejně dobře i v dnešní České tajence, ať to všechno funguje. No a asi všechno znáte, veškerá pravidla, tak můžeme představit vaši soupeřku. Je to taky Petra. Petro, představte tak se. Hlučín mezi Opavou a Ostravou. Ano, konkrétně Hať, malá vesnička u polských hranic. Co bych o sobě řekla, tak jak už jsem říkala, no, tak mám 2letého syna, který mi zabere nejvíce času a 15-letou dceru, která rovněž potřebuje mou pozornost a zálib sport, občas zahrádka taky, četba, když se najde chvilka, křižovky a ráda cestuju. Děkuju pěkně. My se teď společně zapojíme do České tajenky a před námi je první zadání Hubbleův teleskop. Dámy, doufejme, že vás to téma bude bavit, Petro a Petro, tak jdeme na to. Tedy, díky snímkům, které pořídil Hubbleův teleskop na oběžné dráze, máme opět přesnější představy o vesmíru kolem nás. Začínáte. N jako Natasha, S jako Simona, T jako Tomáš, V jako Vladimír, E jako Eva, A jako Alena, I jako Ivan, M jako Marie, R jako Radek, L jako Lucie, U jako Uršula, Z jako Zdena, B jako Božena, Y jako Y, D jako Dan, H jako Hana, O jako Omyl, J jako Jana a H jako Chrodoš. Vy jste mi šikovná, dobře jste zahájila. Jde o záběry vesmíru vzdáleného miliardy světelných let. Přichází střídání, tentokrát Petra se chopí svého žezla česko-tajenkovského. Hubble přinesl na Zemi unikátní snímky. Můžete pokračovat. S jako Sylvie, N jako Natasha, M jako Marie, L jako Lída, A jako Andrea, E jako Eva, O jako Oldřich, I jako Ivana, P jako Petra, Ch jako Chrudoš, J jako Jana, U jako Uršula, V jako Václav, Z jako Zdena, D jako David, G jako Galanterie, X jako Xaver, H jako Hana, K jako Kateřina, ano. Tvrdé I jako Y,
Je zaděláno na skvělý souboj, bez jediné chyby. Dámy, výborně, můžeme pokračovat dál opět Hubbleův teleskop. Jak zní tahle tajenka? Jsou na nich mlhoviny, hvězdokupy a vzdálené galaxie. Další zadání, které se týká Hubbleova teleskopu v prvním kole. Nejcennější jsou právě snímky hlubokého vesmíru, tedy těch objektů, které jsou vzdáleny miliardy let. Proč je to pro nás tak zajímavé? Petro. Takže N jako Nataša. O jako Olina, E jako Eva, I jako Ivana, L jako Luboš, M jako Marie, R jako Radek, K jako Kamil, A jako Aneta, V jako Vladimír, S jako Simona, T jako Tomáš, J jako Jana, H jako Hana, Z jako Zdena, U jako Uršula, Můžu hádat? D jako... Je zde hádání, bylo to rychlejší, zatím bez jediné chyby, dámy, skvěle, moc se mi to líbí. Teď se musíte vy, Petro, rozhodnout, jestli budete hrát vy, nebo jestli to necháte vaší soupeřce. Nejcennější jsou právě snímky hlubokého vesmíru, tedy těch objektů vzdálených miliardy let. Proč je to pro nás tak zajímavé? Já to nechám soupeřce. Necháte soupeřce, dobře, máte dost bodů, děláte správně, dobře. Správné taktické rozhodnutí. Petro, vy ty body potřebujete, i když máte jich taky dost, taky je to trochu rys. Pojďme do toho. Ukazují vesmír tak, jak vypadal v dobách svého vzniku. Nemůžu říct jiné slovo než výborně. Je to tam. Podařilo se, necelá minuta nám ještě zbývá do konce tohoto soutěžního kola. A ačkoliv jste, Petro, po mé levici, já to musím takhle jednoznačně identifikovat, ačkoliv jste teď dobře zariskovala a uhádla jste tajenku, tak to na vítězství nestačilo. 4450 bodů, no a Petra po mé pravici je vítězkou 5200. Tomu se říká premiérový vstup do české tajenky. Spokojenost? Spokojenost. Byla tam nějaká tréma? Já jsem, že to bude horší. Jo, klepu se jak ratlík. Jde to vůbec nevím, vy se smějete, máte pohodu. Oči se na mě usmívají, tvář také. No, budeme pokračovat dál na tu trému. Zapomeňte a teď se radujte z výhry, protože vám teď budu nabízet 3 ceny. Je zde mezihra. Ceny věnoval Výhrostroj.cz, který je i na Facebooku. Mám pro vás poukaz do penzionu Horálka ve Špindlerově mlýně, který je 850 metrů nad mořem. Čeká vás odpočinek s výhledem na Labské údolí, 3 dny s polopenzí v penzionu s rodinnou atmosférou, s domácí kuchyní, dvoulůžkový pokoj s veškerým příslušenstvím, snídaně formou bufetu a večeře v podobě 3 chodového menu. To vás čeká v rámci tohoto jednoho v rámci jednoho poukazu. Dále mám pro vás chodítko od společnosti Dětský růžek, což je kamenný a internetový obchod s dětským a kojeneckým zbožím všeho druhu. Velký výběr, skvělé ceny a tradice od roku 2000. Z každé internetové objednávky přispívá Dětský růžek 5 korunami na opuštěné děti z Klokánku. A co konkrétně pro vás máme? Dětské chodítko For Baby First Steps s hracím pultíkem se zvukovými efekty. Nastavitelná výška do 3 pozic, 6 zajišťujících stopů. Operu, chránící před pádem ze schodů. A do třetice balíček profesionální vlasové kosmetiky Label M od společnosti SP Venture, distributora vlasové kosmetiky Label M a dalších značek. Label M je profesionální značka vlasové kosmetiky a vlasových doplňků z Velké Británie. Patří mezi top značky s vlasovou kosmetikou na trhu. 5 polí. 3x je tam výhra a pozor, to jistě velice dobře víte, 2x nic. Trefte se dobře, Petro. Takže... 4. 4. Nevadí, ale v prvním kole jste zvítězila. Jedeme dál. Česká tajenka nabízí i tohle drobné zklamání, ale zase myslím si, že máme před sebou ještě dostatek času na to, abychom se mohli usmívat a aby třeba Petra po pravici měla důvod k radosti. Jedeme dál. Sledujete televizi Barrandov a Českou tajenku. Stále sledujete českou tajenku, před námi je druhé soutěžní kolo a tak mě napadá, jestli tady nepadla zmínka o zvířecích miláčcích. Bydlíte v domech, bydlíte v menších městech, možná než kvůli na vesnicích. Tam přece musí být za každými vraty chlupatý, čtyřnohý, nejlepší přítel člověka, pes. Je tam? Je. Jak se jmenuje? Cecilka. Co to je za rasu? Taková pouliční směska. To je hodný pejsek. Vy? Nás ne. Vy nemáte pejska. No a když jsem u té
fauny, tak přece jenom, jaká další zvířata máte rády, milé Petry? Všechny. Já tím mířím k tomu zásadnímu zadání, co hadi? Ty nemám ráda. No, ráda se na ně podívám, ale ještě jsem teda nešahala na žádného, takže netuším, jak bych se zachovala. Dobře, já jsem začal takhle ze široka, protože hlavním tématem je had. A bude to had velice nebezpečný, který se zaplať mamuch nevyskytuje tady u nás v České republice. Pojďme se něco dozvědět, něco zajímavého a něco nového v rámci druhého kola dnešní České tajenky. Pleskolebec vodní. Je to had, který se vyskytuje hlavně na Floridě. Říká se mu také vodní mokasín nebo bavlněná tlama. Proč? Začíná Petra. P jako Petra, S jako Stanislav, M jako Marie, N jako Naďa, L jako Lída, V jako Václav. Můžete samohlas. A jako Andrea, E jako Eva, I jako Ivan, T jako Tomáš, U jako Uršula, O jako Olda, B jako Božena, Ř jako Řeřicha, D jako David. Můžu hádat? Je zde hádání poměrně rychlé na můj vkus. Dobře. Ploskolebec vodní had vyskytující se hlavně na Floridě. Říká se mu také vodní mokasín nebo bavlněná tlama. Petro, hádáte vy, nebo to necháte soupeře? Budu hádat. Dobře. Je mi to teď líto, ale pojďme do toho. Bílou tlamu otevře do kořán pokaždé, když se cítí ohrožen. Je to výborně, je to správně. Body jsou vaše, ano. Skvěle, můžeme pokračovat dál opět na téma tohoto hada, který žije na Floridě. To bych s ním možná vyměnil víc, ne? Ale jenom na chvilku, tady u nás v Čechách je nejlépe. Ploskolebec je plas nebezpečný i pro člověka. Prosím. N jako Nataša, P jako Petra. Ale. A jako Andrea, E jako Eva, I jako Ivan, O jako Otakar. No jako Nataša. A je to zpět. Je jako Jana. H jako Hana. D jako Dan. V jako Vladimír. Samohlásky. A jako... Ne, to tam je, pardon. Dobře jste se opravila. Co tam bude dál? K jako Kamil. P jako... Ne, to tam, to ne. Jste pozorná. Ale přece jenom vás poprosím o další písmeno. Řet jako Řeřicha. Skvěle. Z jako Zdena, T jako Tlama, L jako Lucie, R jako Radek, Y jako Y, ano. S jako Simona, X jako Xaver, C jako Cecilka, B jako Božena a T jako Čunťa. Výborně. Petra Pomelevice se nepouští do akce, protože má nahráno. Vím, že taktizuje a děláte to výborně, tak to má být. Petro, pro vás, ploskolebec je plas nebezpečný i pro člověka. Přečtěte mi tajenku. Jeho silný toxický jed rozkládá oběť zevnitř. Skvěle, je to tak, můžeme pokračovat dál. Opět tento nebezpečný jedovatý had. Pojďme se na ně podívat do třetice. Je to výborný plavec, tenhle jedovatý mokasín. Prosím. A jako Andrea, E jako Eva, I jako Ivan, O jako Otakar, N jako Nataša, L jako Lída, P jako Petra, D jako David, V jako Václav, Z jako Zdena, B jako Božena, Ř jako Řeřicha,
Ž jako Žaneta. S jako Sylvie. T jako Tamara. R jako Rudolf. Budu hádat, ale už je to asi zbytečný. No počkejte, ale nemusí to být zbytečné, v žádném případě ne. Je to výborný plavec, tenhle jedovatý mokasín. Petro, mé levici se... Dobře, hned jste odpověděla. Ano, je to tak, děkuju moc. Doplave na ostrovy vzdálené přes 100 kilometrů od pobřeží. Je tam souhlas? Ano. Ano, i ode mě, body jsou vaše, získáváte je. Tak tolik ten had, tento jedovatý mokasín, ale přece jenom Petra se snažila, bojovala. 2250, na vítězství to nestačilo. Petra po mé levici byla úspěšnější. 7450 bodů. No a pojďme se podívat na ceny. Celkem 5 polí tady už nemáme. Jsou zde už jen 4 pole. Jednou nic už je mimo. Zbývá jednu jediná nic, tak o toto budete mít zajímavější. Nabízím vám ceny, které připravil a věnoval do naší hry Výhrostroj.cz, který je i na Facebooku. Poukaz do penzionu Horálka ve Špindlerově mlýně, který je 850 metrů nad mořem, který vás bude blažit výhledem na Labské údolí. Čekají vás 3 dny s polopenzí v penzionu s rodinnou atmosférou a domácí kuchyní. Připraven bude dvoulůžkový pokoj s veškerým příslušenstvím, snídaně formou bufetu a večeře v podobě tříchodového menu. Dále mám pro vás chodítko od firmy Dětský růžek, což je kamenný a internetový obchod s dětským a kojeneckým zbožím všeho druhu. Velký výběr, skvělé ceny a tradice od roku 2000. Z každé internetové objednávky přispívá Dětský růžek 5 korunami českými na opuštěné děti z Klokánku. Dětské chodítko 4 Baby First Steps s hracím pultíkem se zvukovými efekty, nastavitelná výška do 3 pozic, 6 zajišťujících stoperů chránících před pádem ze schodů. A třetí cena, balíč profesionální vlasové kosmetiky Label M od společnosti SP Venture, distributora vlasové kosmetiky. Label M je profesionální značka kosmetiky vlasové a vlasových doplňků z Velké Británie, patří mezi top značky s vlasovou kosmetikou na trhu. Nejenom v České republice, ale také ve světě a pochopitelně i v Británii. Jdeme do toho. Jednička, dvojka, trojka anebo pětka. Jednou nic. A já vím, že to bude cena. Zkusím dvojku. Chodítko, to by se vám ještě mohlo hodit, váš syn je dvouletý. Ano, těžko říct, jestli, těžko říct, uvidíme. Tak ho tam narvete, aspoň já uvidím, že jo, denně. No zkusíte, uvidíte, jak to dopadne. Já to myslím samozřejmě v legraci, pochopitelně. Mám děti, taky je miluju. Nemyslel jsem to, že bych byl jako král Herodes. Pojďme se věnovat české tajence. Mám pro vás pozvání do třetího soutěžního kola, ve kterém se rozhodne, která Petra postoupí do finále, kterému se říká směnárna. Stále jste v České tajence na televizi Barrandov a před třetím soutěžním kolem, ve kterém se budou hádat další tři tajenky, které rozhodnou o tom, kdo postoupí do velkého finále, tak se musí tak trochu zbalancovat a zhodnotit a říci, jak vlastně to fungovalo. Dámy, jste spokojené se svým účinkováním? Petro, vy jste určitě, poprvé? Určitě. Jednoznačně, co vy? Já taky. Vy jste vlastně po třetí, Petro, že jo? No a daří se vám, funguje to. Petra po mé pravici 7450 bodů, Petra po mé levici 11900 bodů. Před námi je další zadání toho posledního třetího soutěžního kola, celkem tři tajenky, které se týkají známého českého filmu, který je tak trochu parodií na ty známé světové bondovky. Jdeme na to. Skvělá komedie Václava Vorlíčka Konec agenta V4C z roku 1967 paroduje již známé bondovky a tak v ní nechybí ani pan Q a jeho hračičky. Otto Šimánek, známý jako pan Tau, dá se také říci, jako český Q, představuje agentu V4C. Hrál ho Jan Kačer, zázračný budík a tak mu ukazuje. Prosím. Tak N jako Nataša, S jako Simona, T jako Tomáš, samohlásky. E jako Eva, I jako Ivan. A jako Alena. R jako Radek. Z jako Zdena. G jako Gustav. K jako Kamila. M jako Marie. B jako Václav. L jako Lucie. Je zde hádání, bylo to rychlejší než to písmenko L, tudíž nevíme, jestli tam je. Petra po mé pravici se musí vyjádřit, jestli budete hádat vy, nebo jestli to necháte své soupeřce, jmenovkyni Petře. Já to zkusím. Dobře, tak můžete. Stažením zvonku získáme velmi razantní granát.
Nemůžu vám to uznat. Nemůžu vám to uznat. Vy jste chtěla hádat, tak se do toho pojďme pustit. Já zkusím vytažením zvonku získáme velmi razantní granát. To byla ta chyba. Je to správně? Ano, Petro, výborně. No, hned drama na začátku. Krásně jste se rozjela, pak přišla tahle drobná chyba, ale to nevadí. Je to hra. Pojďme na další tajenku. Pan Q se s obavami ptá šéfa špionážní centrály, jestli na V4C není nastražena past. A šéf Walter Taub mu na to odpoví co? Petro. Dvojité V, jako Berich. C jako Cecilka. A jako Adam. E jako Eva. I jako Ivan. O jako Ota. L jako Lída, M jako Marie, P jako Petra, S jako Sylvie, J jako Jana, Z jako Zdena, D jako Dalibor, N jako Nataša, T jako Tomáš, G jako Gustav. Můžu hádat. Je zde hádání od Petry, která nutně potřebuje body. Tak co vy na to? Ne, nejdu. Pan Q se s obavami ptá šéfa špionážní centrály, jestli na V4C není nastražená past. A šéf mu na to odpoví. Co, Petro? Ovšem, že je to past. Agenta V4C posíláme zásadně do pasti. Skvěle, ano, je to správně. Můžeme pokračovat dál. Poslední třetí zadání, třetí tajenka, která se týká tohoto velkého slavného filmu a agenta V4C. Co se stane, dáme-li obě ručičky na již zmíněném budíku na dvanáctku? Petro. E jako Eva, I jako Ivana, A jako Alena, N jako Nataša, S jako Simona, T jako Tomáš, V jako Václav, Š jako Řeřicha, P jako Petr, Z jako Zdena, C jako Cecilka, O jako omyl. A to byl omyl, bohužel. Petro, můžete vy. L jako Libuše. Ano. C jako Cecilka. Bohužel, zkusíme dál. Petra po mé pravici. Co se stane, dáme-li obě ručičky na budíku na dvanáctku? R jako Radek. To je dobře. U jako Uršula. Tudy cesta vede, výborně. K jako Kamil. Nás napínáte. Já se omlouvám. Tam nic se nedějete, v pořádku, máme ještě 30 vteřin. Ale aby vám ten čas potom nechyběl. B jako Božena. No výborně, jdete na to výborně, od lesa, y. správně. Y. Ano. H jako Chrudoš. M jako Maria. Čukám na dveře, tleskám a gratuluji. Co se stane, dáme-li obě ručičky na budíku na dvanáctku? Pojďte si to přečíst, Petro, po mé pravici. Nastane za 15 vteřin malý nukleární výbuch. Jako kdyby nastal ten výbuch. Skončilo nám třetí soutěžní kolo. Krásný souboj, hezky to probíhalo. Škoda toho risku tam, jak to spadlo dolů. No, nevadí. Třetí kolo vyznělo dobře pro Petru. Teď nevíte pro kterou. Petra po mé levici má 3450 bodů a vy máte 4050 bodů. To znamená, že jste vítězkou. No a já vám nabídnu cenu. A ještě než se pustíme do těch cen, než se nám objeví na monitoru, tak přece jenom jedna otázka. Staré české filmy. Máte rády? Vzpomenete si na některý z těch českých filmů? Náleda tak Homolkovi. Homolkovi, ano. To jsme nedávno měli v České tajence, vidíte? To bych věděla. Kdyby tady bylo to téma, tak byste byla hned doma. Co vy? Marečku, podejte mi pero. A víte, že já taky. Já ten film prostě miluji. Řekněte mi nějakou hlášku z toho filmu. Hliník se odstěhoval do Humpolce. Metaleskum, bleskum a mnohé, mnohé další. Ale teď prosím pěkně tady pro Petru vítězku.
třetího soutěžního kola nabízím ceny. Chodítko, to už máme pryč. No a já mám pro vás voucher do penzionu Horalka, který je ve Špindlu, 850 metrů nad mořem. Čeká vás tam odpočinek s výhledem na Labské údolí. 3 dny s polopenzí v penzionu s rodinnou atmosférou a domácí kuchyní. Bude připraven dvoulůžkový pokoj s veškerým příslušenstvím, snídaně formou bufetu a večeře v podobě tříchodového menu. Ceny věnoval Výhrostroj.cz, který je také na Facebooku. No a pak ještě jedna cena, je to balíček profesionální vlasové kosmetiky Label M od společnosti SP Venture, distributora vlasové kosmetiky i této značky. Label M je profesionální značka vlasové kosmetiky a vlasových doplňků z Velké Británie. Patří mezi top značky s vlasovou kosmetikou na trhu. 1, 3, 5. Pozor, jedenkrát je tam nic. To si určitě vytáhnu. Takže jedničku. Jednička. Ne. Je mi to líto, kde byly ty ceny? Pojďme se podívat, co bylo pod trojkou. To jsem chtěla původně říct. A proč jste neřekla tu trojku? Vidíte, Petro, vy mi děláte vrásku na čele velkou. A co ta pětka, tam už je to jasné, tam byla vlasová kosmetika. Jak to dnes vlastně všechno dopadlo? Zaprvé, byl to dobrý díl České tajenky, kdy Petra a Petra spolu skvěle, čestně, fair play bojovali. No ale vítězkou může být jenom jedna Petra. Petra, která získala 11 500 bodů, stojí po mé pravici. A Petra, která získala 15 350 bodů, je po mé levici. Gratuluji jak k druhému, tak k prvnímu místu. Vám ale teď podám ruku. Děkuji. Bylo to výborné. A tady mám pro vás cenu útěchy. A je to čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Tady máte tenhle časopis. A prosím, teď se podívejte do kamery číslo 1. Zkuste pozdravit tam k vám do těch, mám jak jste toho to víc trošku? Chotěšov. Do Chotěšova. No tak povídejte. Takže já moc zdravím dceru Lucinku, manžela, maminku, sestru, pak veškerou rodinu v Praze, v Otradovicích, v Chotěšově a v Radovesicích a chlapi v hospodě. Děkuju pěkně, přijďte zase za půl roku do České tajenky. No a vás zvu do směnárny, protože Petra bude bojovat zase o peníze. Je to tady, dostali jsme se do velkého finále. Dnešní Česká tajenka se dostala do směnárny společně s Petrou. Petra bojovala statečně, snažila se, ale tam ten jeden risky nevyšel a pak se to zbořilo jako domeček z karet. I když těch bodů nahrála poměrně dost. A tudíž, Petro, vy jste získala 15 350 bodů. V rámci směnárny 10 soutěžních otázek. Jedna správná odpověď pro vás znamená 1535 korun. Máte na to 90 vteřin, vždycky jedno písmeno v nápovědě. A vy víte, že musíte dobře hospodařit s časem. Je to tak? Ano. Ať se vám vyhne veškerá smůla, ať se daří. Jdeme na to. Začíná směnárna. Darebák. Dál. Lump. Viděl jsem ji na své tváři. Větroň pro děti. Brak. Ano, výborně. No prosím pěkně, už to jde. Araší. Burák. Ano. Zahnutý hřeb. Skoba. Skvěle. Výstřední choutky. Dál. Vrtochy. Nevadí. Asijská svatyně. Dál. Pagoda. Šprýmař lidově. Vtipořné. Dál. Čtverák. Bezpečné místo. Dál. Útočiště. 9. otázka, 30 vteřin. Geometr. Dál. Země, co mi to děláte, Petro? Zeměměřič. Pocestný, 10. otázka. Čekám 20 vteřin na správnou odpověď. Pocestný. Budu čekat ještě 13 vteřin. A rád. Nezlobte mě. Pocestný. Netuším. Vandrovník. Nevadí. 3 odpovědi správně.
Já si myslím, že vy už budete mít brzo fobii z té naší směnárny. No. nemějte. Je to hra, vy si to užíváte, ale přece jenom jste pořád vydělala 4605 korun. Kde můžete vydělat tyhle peníze za 90 vteřin? Nikde. To si musíme dát ruku na srdce a je to pravda, jednoznačně. No a my tady budeme bilancovat a budeme počítat. Vy jste byla 3x české tajence, tak kdybyste si vzala obálku s tou dnešní výhrou, která je 4605 korun, tak máte v téhle obálce 10 678 korun. S touto částkou byste odešla domů a příště byste se dívala pouze na televizor. No, já vám nabídnu jinou variantu. Dnešní výhru rozdělíme na polovinu, ta polovina u mě zůstane a vy se vrátíte do české tajenky a budete mít u mě schováno 8 376 korun. Vy půjdete dál. Já to zkusím. Já to věděl, já to říkám, tak mi, víte co, příště mě zastavte, řekněte, Vlasto, neříkej to, já jdu dál. Dobře, gratuluju. Děkuju. Skvěle jste dneska bojovala a doufám, že jste si to užila. Opravdu. Já taky. Dobře. Mějte se hezky, těším se příště. Naschledanou. No a s vámi se také loučíme. Dívejte se určitě i příště na českou tajenku. Mějte se skvěle. Co skvěle. Fantasticky. Ne, výborně. Úžasně. Naschledanou.